Zdravím a vítejte u dalšího dílu s hinduistickou Terezou. Tak, co dneska? Budeme pokračovat v tom Kunovi. Ať se taky někam posuneme. Takže vylez na koně. Za brzkého rána. Vyrazíme, naštěstí je tady kousek, ještě že teď nechrápu v Přibyslavicích. Neříkal jsem, že budu potřebovat náhodou se nacpat. 85 dám za to, že chleba dává 17, ne, že ho sežereš ten druhej. Takže tudy. A jsem zvědav, co pro nás teď chlapec vymyslí. Tady byl zase pocestnej schovaný v křoví. Jenom čekám vždycky, kdy mi vlítne do cesty a sestřelím ho úplně. Nebojte se, už jsem tady, už jsem tu zas. Kde je? Tu je! Takže asi vyrazíme patrolovat, ne? I've been to see Sir Radzik. So how did he take the news? Well, he wasn't exactly happy about it. I can well imagine. I wouldn't want the Zools plundering my estates either. If I had any. He wants us to carry on patrolling the area. There's nothing else for it. That makes sense. I don't think he'll come to us. So we'll just have to hope we run into him. I'd like to check out the big forest to the north, and then carry on via Užice. Sure. Mount up then, and let's go. Dobrá, dobrá, jedeme, chlapci, jedeme. Uvidíme kam a kudy. Zatím jen tak. Vrávoráme, jo, my jedeme přes Stalmberg a do Přibyslavického lesa. Inu, OK. Tak se ukažte, nezvaní hosté. Hele, pánové, bylo 6 ráno a najednou je totální tma. Please, can we stop for a bit? My arse is aching, and I've such a thirst I could drink a moat dry. Same here. Now, what do you say, Chief? Not to worry. We'll reach Užice soon. We'll spend the night there. I heard they've got a peculiar priest there. They say he drinks like the devil himself. There's nothing strange about that. Every other man of the cloth is a swill pot. Or a lecher. Or both. Quiet. Listen. Nothing to fear. We're with Sir Radzik, in the manner of speaking. What's the matter? These brigands came. The menfolk fled and left us there. They started pillaging the place, drinking whatever they could find and smashing things. I ran off, but the other girls, they've got to save them. Please, I beg you. Easy, lass. Drinking, you say? Aye, sir. They rolled the casks into the courtyard and started swilling like pigs from a trough. Well, as our old cook used to say, if you want to make a proper goulash, you
You should soak the meat in ale for a while, to soften it first. Ah, let them get well soaked, and then go and chop them up. Good thinking, Chief. But what about the girls? Those men, they were... I'm sure your friends won't be getting nothing they ain't had before. Well, unless they be nuns. Kuno, the girl's right. If we delay, her friends will pay the price for it. I appreciate your advice, Henry. But it's caution that'll keep you alive, not chivalrous deeds. You promised Sir Radzig you protect his fiefdom, and that means his subjects too. Come on, it's not like their lives are in any real danger. Hagen's men just want a bit of fun. What about your honor? You'd leave innocents to suffer. You love to talk about honor, don't you? You know who's got no fucking use for honor? You? The dead, that's who. So, as I say, thanks for the advice. But I'd like to live till morning, if you wouldn't mind. We'll attack when I say it's time. Got it? Yeah. Great. Hello, ono bude aspoň vidět. By now, they'll all be drunk as lords. Let's go! A kamže to vyrážíme, já vůbec nic nevidím. Vole, Kuno, jestli tady budeš běhat takhle splašeně, tak... Víš, že je ten statek, když jsme v nějakých kurva polích. Já vás nechám takhle poodběhnout, stejně vás za chvíli hned zase doženu. Běž rychlejš. Budu tlačit ze zadu. A jízle mizerná. Co když to budu couvat? Jo, vy zase uhybáte někam. Přidejte, chlapci, přidejte trošku, na ty nohy jedu. No, když na druhou stranu, čím více vlastně budete flákat, tím líp pak uvidím. Someone's fucking coming, look! God! Ale, co to mělo být? Aby řekl, že jeden dole. Ten to bude asi taky hodně rychlej. Je! Já zabil letku. Jsem nechtěl, chlapci, sorry. Hele, co se tady kurva. Nebyl to britník? A do prde. Co se tady kurva děje? Proč jdou všichni jenom po mně? Sorry, já nemám staminu. Chybička. Hotovo? Good work, Hans. So, where's those damsels we so gallantly... Hele, oni to přežili, oba dva mý útoky, tak to je super. Hele. To nebylo úplně špatný.
Ty vole, kvůli 3 grošům se fakt nebudu ani ohybat. Je tady nějaká mrtvolka. Ale on ještě žije. Ještě někdo tady jako se... Káš, ještě někoho se střelím za nějaký sud. Tady nějaký vožralec. Byl. Tady další. No, zdarma XP. Tak a teď si jdu k vám kluci sednout konečně. Je hele, kostičky, ne, sednu tady nejdřív. Pak si dáme možná kostky, jestli. As my old man used to say, the fire of battle must be quenched. Of course, the only battle he was ever in was with Marth. But still, it fits. Anyway, I hope you'll drink with us. No, ještě aby nedíš, jsem chlastal s knězem. My words exactly. Me and the lads were just saying how we know nothing about you. Most of the folk around here have hardly been further than the village market. But you must have seen a thing or two. That I have. I suppose you heard about the raising of Scalets. Aye, I heard. And Radzik told me you're from there. But that's probably not the kind of story to go with wine and good cheer. Kurva, jak mluvíš a piješ. Hele, tohle bych ti dal, ale ty jsi taky šlechtic, ona je šlechtičná, ale... Co třeba tohle? I did one about something that happened in Scalets. I'm not sure Scalets is an entertaining topic. No, no, wait, you'll enjoy this one. Well, we had a German as a neighbor, a furrier he was, and he was always blabbering on about how Sigismund was the best thing for this country and how Wenceslas wasn't worth a damn. Me and my mates got fed up with this horse shit. After all, he was insulting our king, and we weren't going to put up with that. Regular patriots, eh? And as it happened, this Deutsch had just whitewashed his house. Lovely and white, pure as the driven snow. And next to it was a big pile of fresh manure. Ah, I think I see where this is going. Wait though, his wife was at home, you see. So I went to her and said, good wife, sorry to bother you, but your husband is in the tavern insulting the king. And she says, oh God above, the fool is drunk and spouting nonsense again. So she jumps up and off she goes to give him an ear bashing, leaving the coast clear for our operations. I can just imagine it. Yeah, you should have seen it. How those shit pies stood out so prettily against that pure white background. And then the Deutsch's son turned up with his mates. Naturally, there was a bit of a brawl. And then the catchpole turned up and we had to beat a tactical retreat. Quite the general, aren't you? Tell us another. Já bych řekl, že když jste se bavili o tom místním knězi, že tohle je naprosto ideální historka sem. I was trying to track down these bandits who raided the Neuhof stud farm, and the trail led to Ujitz. I made the acquaintance of the parish priest there. Oh, I've heard some stories about him. Apparently he's quite a character. That's putting it mildly. But he does keep his word, and he sure knows how to drink. A typical man of the cloth, eh? I don't know about other priests, but Godwin can booze like a master. So we ended up in the local tavern. What can I tell you? Wine, women, and song, you know how it goes. Well, we lost track of time a little, and then the bailiff came barging in and tells us it's past curfew and we're to clear out. Was he on his own? No, he had some men with him. I'm not sure how many. It's all a little blurry. Anyway, we explained to him politely that we had no intention of ending our enjoyment. So, after a bit of discussion with the bailiff, we carried on. Next morning, Godwin was as green as a frog and hardly able to walk. And then he realized he had to say mass. That's a show I'd like to see. Well, he couldn't do it. So he got me to preach the sermon. You preaching? You're joking. Well, I did my best. Of course, I wasn't in great shape myself, so I'm not sure what the flock made of it. My word, you're a dark horse. Tell us another.
so, won't she? Mom. Do you know Talmberg? Oh, yeah, I do. It's that castle on the hill, not far from here. That's right. Sir Divish is the lord there. You might have heard he was locked up in his own castle for 7 years by another lord he had some dispute with. I remember hearing something about that. How did he get out? His wife, Lady Stephanie, managed to get justice for him in the end, with the help of the provincial council. Right. But I thought you were going to tell us something about yourself, Henry. I'm getting there. It's to do with the young Lady Stephanie. She took a liking to me and asked me to help her get some things for her cousin's wedding, which I did. And she was very, very grateful. So the lady was nice to you. That's a charming story. Not exactly bard material. No, you don't get it, Kuno. She was very grateful. What are you? No. Never. You and the lady of the castle. Yeah, it was a bit of a surprise for me, too. Are you mad? Did it cross your mind what her husband could do? No, I suppose. But I was caught up in the moment. Jesus, Henry! Let me give you a word of advice. We're not from here, so it doesn't matter much. But I wouldn't go telling that story around these parts. Of course not, don't worry. A nice story, but let's just drink. Já bych řekl, že tady to rozhodně nebudu říkat nikomu, kudo, kromě tebe. Hezky, pěkně, no my jsme krásně nacamraný, pojď. Já jsem se jít s Kunem v táboře, takže mi chcete říct, že v tomhle nádherném stavu. Teď jako pojedu se takhle, ty kráso. No tak pojď. Ale chlape, ty jsi tak ožralý, že čumíš i normálně víc do stropu. A do stropu, do nebe. No hezky, chlapče, hezky. Tak aspoň, že vidění máš pořád normální, jenom mimochodem, jak jsme na tom s nasyceností, sežer ten chleba, je to tak akorát. Sežer je oba. Třeba ti to trochu pomůže a sníží tu tvoji brutální... Co to vůbec jsou? Ty krása, ale to by se ta palice teda motá fest, chlapče. V tomhle řídit koně to je docela prdel. A nevyrazil si tak trochu někam úplně do... No, zaber! Úplně do prdele. Měl to být až nějaký z těch. Co to bylo? Co to je za divný plot? Tak a teď bych se měl aspoň do suchu. Je možný, že už si nepamatuju z cestu z Užic do Ratají? Něco mi říká, že tu možná... Ale nemel. Já ti dám ty hajzle. Horseshit. You're all covered in her blood. It's my own blood. Some Cumans ambushed me and I got cut. And now you're trying to pin this killing on me. Well, it's true. It ain't safe in these parts. All right. I suppose you're not the guilty one after all. I'm glad you saw sense. We'll just have to report it to someone. Unfortunately, there's not much we can do about it. Tak to divo známit a já jdu dál střízlivět.
Já jsem asi, to na mě má vliv i ty vole za tou klávesnicí. No kurva, kam ty si teď dojel? Kde to sakra jsem? Kam jsem se to sakra zase dostal? Zajímám hledat toho koně. This will be the crossroads. So where did Pi go? A do prdele, tak jsi odstartoval quest, který jsi odstartovat ani zrovna nechtěl. Co ještě navíc v tomhle stavu. Tak to děkuju mnohokrát. Ale nebylo by lepší asi hledat třeba koní hovna, když říkal, že ten frajer furt jenom sere. No ale tohle je tak, ale tady. Maybe he went this way. It's not like I've got anything better to go on. No tak jo. Akorát jsem to přehlíd na první dobrou. Maybe he went this way. It's not like I've got anything better to go on. Hele, hele, hele. Maybe he went this way. To mi u každého hovna řekneš tohle. Jsou nějaký šutry. Ale neodešel on tady náhodou z cesty. Hele, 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 se musíme teď nějak zorientovat. Bylo to tady a jdu tímhle směrem. Ale vůbec nic už delší dobu nenacházím. A teda neskuty. Ne, jsou šutry. A teda, že by někde něco dalšího. This could be from Pi. A vydá. Posunujeme se vpřed. Ne, to byl nějaký bordel. Tady je navíc rozcestí. Takže by hovno. This could be from Pi. Tak pokračuj. Utíkej, chlapče. Hele, už se ti tak nemotá ta palice, začíná to být lepší s tebou. Ale pořád se ti pletou nohy nějak. Tamhle je hovno. This could be from Pi. Dobrá. To zkusíme tudy. Já bych řekl, že ten sviňák se tam otočil. Šel na druhou stranu, prevít. This could be from Pi. OK, přišel si tudy. A hovno bylo tady, takže přece jenom. Přece jenom jdeš možná správně. A maybe he went this way. It's not like I've got anything better to go on. Když já mám za to, že on by měl být v nějakým potoce nebo kde, nebo někde u potoka, už si to taky nepamatuju přesně, jak jsem to leta nehrál. Still fresh. A jdeme. Ne, to je nějaký šutry s listím. Hledej. Soustřeď se. A teď jsem těžce v ryti. Hele. Nebyl tady náhodou ten tábor s ptáčkem? Jakože jo.
Ale tady nějaký frajer stojí. I hope I can be of help to you, knight. Have you seen a horse running loose? A dappled grey? I have indeed. Or at least I did see a riderless horse gallop through here. It went too fast for me to be sure of the color. Where did you see him? A short distance down the road, there's a brook. I was there fetching water when that horse gave me the fright of my life. And where did he run onto? Well, he splashed about and then ran upstream into the woods. Much obliged. My pleasure. Good luck in your search. God be with you. Výborně, takže jdeme správně. Já jsem věděl, že někde v potoce bude. Takže utíkej, frajere, říkal u můstku, ten je tamhle kus dál a proti proudu. Takže... tady je potok. A proti proudu jdeme. Zajíc, ten mě teď nezajímá. Dělej, dej si sprinta, zajac. A tě trošku proženu. Říkali se rozběh proti proudu. Tak uvidíme, co najdeme proti proudu. Zdá se, že to tady vypadá, že by to i měl být průchodný koridor bez nějakých větších problémů. Takže jdu možná správně. Tady jsou nějaký uhlíři nebo něco, že jo? By mohli vědět, jestli tady nějaký kůň náhodou neproběh. Tvoj? Otázky. I hope I can be of help to you, knight. Have you seen a horse around here? A dappled grey? Certainly have. He ran past here, heading upstream. Thistle went after him and hasn't come back yet. Thistle? A local charcoal burner. None too smart. We call him Thistle. Right. Well, thank you. Take care. Pořádku, vracím se zpátky. Našli jsme zajímavost. Ale by mě zajímalo, kde najdem koně. Na druhou stranu jsem se aspoň dostal konečně do nějakých povědomých míst, což je plus. A doufám, že tady nepotkám debilního bodláka. Tak schválně. Ukaž se. Říkali jste potokem a v potoce zatím vidím velký špatný. Našli jsme hnízdo. Asi mi dochází stamina, tak zvolníme. Hele! Hele! Kůň! Nazdár. A šlo to i bez boje. Ocasové. No a teď už vím, kde jsem, takže no stres. No jo, no jo, no jo, křovíčko, já vím. A ty frajeři, co za mnou běží jako a za mnou poběží zase z neboje. Konečně. Já se teď musím přehoupnout tady přes kopce, ať vidím, kde přesně jsou úžice, když jsem vylez z toho lesa takhle debilně. Já doufám, že jedu do úžic, že nejedu někam úplně do prdele. Není tady náhodou ten je, přesně. Tak už jedu správně.
Tady máme pocestního. Jo, teď teprve mi začala kocovina. To teprve skončila opilost. To je pěkně zasraně hnusný postih. Jeď, koláčníku. Když už jsem si takhle debilně naběh přímo na tenhle quest, tak už tě teďko dovezu. Už jsme v Užicích a navíc bychom měli být tamhle dole. Přímo u statku, přijeli jsme z téhle strany. Pardon, Co hej? Jsem si akorát splet věst, no. Se poserte. Hej. Tak do prdele, kde jsou ty stáje? Není to ještě, ano, já jsem totiž přijel tady ze... To je ono. No. Ty jsi štolba. Hele, co jsem ti přivez, frajere? I found pie for you. Dear God, what a relief. Between ourselves, he was none too cheap. I don't know what I'd have done if he was gone for good. Here's something for your trouble. Thank you. Just try not to lose him again. We'll do our best. Získal jsem čabraku a 65 grošů. No to bys mi teda dal brzo. Tak nazdar, koláčník. Kde máš toho vašeho debila, kterýho, když už jsem tady, tak se ho zeptám na ty přibyslavice, pokud mi tam teda nepodpálí tu konírnu. I found that horse you lost. Really? Yes, really. Thank for all the saints. I was just about to start packing my things. I'll let you wed my daughter if I had one. Thank you. Thank you. You're welcome. Just take more care next time. I will. No. Would you like a new job? I'm looking for someone to care for the horses at my stables. You've got stables? I have. In Pribislavis. I don't know. An upstart like you building stables. Watch your tongue. I'll have you know you're talking to the new bailiff of Pribislavis, so show some respect. You, bailiff? You want to stay away from the booze for a while? It's playing tricks with your mind. Tak teď si to posral. So Divish put me in charge of renewing the village, and I've got stables there. Can you show me some proof? How? Can you read? Of course not. So, tell me what Sir Divish's coat of arms looks like. Ha! You must know that if you're his man. Ty kráso. Stříbrné lekninové listy na červeném štítu. Mám za to, že Divish má. Well, that's not much use unless you know what his coat of arms looks like. Ah, but I do know. I know the fellow who painted his shield for him. A nice job he did too. And I saw his lordship's shield once at a tourney. So, what's it look like then? Do prdele. Zlatý štít to určitě není, ten jsem tu snad nikdy neviděl. Červený štít, dva stříbrný. A flaming eagle with a crown on a red ground. I seen that somewhere. Where was it? Well anyway, it ain't Sir Divish's for sure. Tak si poliprdel. I know where you're trying to lure me, but if you're the bailiff of Privislavitz, then I'm the abbot of Sassau. And you can kiss my blessed ring. And not the one on my finger, if you catch my drift. Jesus, there's no talking to you. Oh well, it's your loss.
I'll just have to find someone else. Hold on, hold on. I could surely use that job if you really are bailiff. Though I ain't convinced. But there's another way to recognize a bailiff. How's that? Richtarska bula. Roshan, of course. When did you ever see a poor bailiff? You give me something up front, and I'll go there and see if you're bullshitting me or not. What do you say? All right. How much do you want? Děláš si ze mě prdel! 350, ať nežeru. Satisfied? Come now, just a little more and we have a deal. 300... I'll go then. And if this is some fishy business, I'll see to you. Mark my words. God be with you. Tak, padej. A koně, na kterýho si sedám, si taky neviděl. Viď ty, Janku. Hele, už teď začínám litovat, že jsem do toho šel. A to jsi tam ještě nedošel. No, pryč odsaď. Pryč odsaď. Pryč odsaď. Co já vlastně dál? Když jsme u toho, jsem si tady rovnou splnil další quest. Kunův tábor, novej quest v ledečku, nad ledečkem. V tom je tolik hovadin různých. Hele, jako novej quest v Sázavě. Já vám nechci nějak nic moc říkat, ale já tady těch jako nových questů už extra moc nemám. Rataje jsou kompletně vybílený. Já asi brzo budu muset přejít fakt té hlavní dějové linii. Ale počkat, já tady mám ještě moment. Moment. Přítel v nouzi je... Jo, to jsou tyhle ty dva vocasové, tak to... vy máte smůlu už jenom díky tomu, co jsem viděl, co za kopyto je tadyhle ten mistr Vašek, tak to mi radši ustřelte hlavu a já se musím vlastně otočit. Myslím, že jsem přifáral tudy, ne? Ale ruku za to nedám, no ani nehet za to do ohně nedám. Ale jo, to je ta stezka, asi se to začínám znova zpátky učit. Jo, tamhle vidím tu vrbu, teď projedu kolem toho rybníčku. Tady to vždycky kolem toho rybníku pak řežu už na Talmberg a kolem potoka s kratkou. Jo, začínám si to zase po té době celý zpátky vybavovat. Takže teďko ten les, kde jsme byli chytat zajíce s ptáčkem. Před dávnými časy, to už ani nevím, jaký to byl díl, protože mezi tím jsem toho udělal tolik. Chci jít ke Kunovi ještě předtím, než mi skončí kocovina. Nechci. Dobře. Takže jsme si to tady takhle pěkně celý prohlídli. Vlastně jsem pěšky proběhl skoro celý ten les. Teď jsem málem běžel rovně místo toho, abych zahnul. Ale už zase vím přesně, kde jsem. Tady jsou ty krásný dva oběšenci. Já se tady vyškrábu na vrcholek. Tamhle rozcestí. Tady je jedno rozcestí a tamhle je druhý rozcestí, který pak je ta spodní cesta, vede do hospody na Mítince. A ne, není to náhoda. Pak jsem zjistil, že to sem je přidaný úplně přesně důvodně.
No to víte, on si otevřel hospodu, ale chodili mu tam lidi. To už je prostě legendární. Takže jsme vzali jídlo na 3 dny, sekeru a vyrazili. My teď vyrážíme do Razejí. Ale zase 2 questy v jednom dílu, takhle pěkně, když se to povede. Potřeba dobrý quest byl s tím katem, když jsem měl posrat tu popravu tam. To mě fakt jako bavilo. Nevím, proč tady Bernard má... No jo, já vím, běžím s tebou už služit. Tak se tady takhle vydejchej. A jedeme dál. Kdybychom chtěli celou mapu projít klasickou chůzí, tak by to asi trvalo pěkně dlouho. Hardcore mod 2. Dohrát celou hru a nesmíš použít za celou dobu jedinkrát běh. To je jako hodně hardkorovej challenge. Akorát questy na čas by asi s tím nešli dělat, protože vylíst jenom z Razejí na Nojho v pěšky, chůzí. By byla taková celodenní procházka tam přespat a druhý den vyrazit zpátky. I když zase dostalo by to hodně realistický model. Nešel. Vidíš, ty kreténe, ale máš štěstí, že jsi nějak uhnul. Nevím, jak se ti to povedlo a já sám netuším taky, jestli jsem to neudělal já. A proč jsme teď vlastně tady, když už jsme u toho? Co to je to? Jo, to je ten hutmistr, já pojedu vlastně do Skalice zkoumat doly. A když jsem 2 questy splnil, tohle bych si vzít mohl. A hutmistr by měl být někde na hradě horním. Uhněte, jedu to zkusit. By měl být někde v těch spodních patrech, si myslím. A to si fakt jenom myslím, protože už si to nepamatuju. Že by tady... Ne, ten bude nahoře. Já jenom doufám, že se mi nerozběhne main... Do prdele, a je tady. Tak jdem na to. My lord, I'm afraid you were right when you said these hostilities wouldn't end at Pribislavitz. That comes as no surprise. What has happened? The men reported 2 more attacks today. Ah, Henry. I'm glad you're here. It seems like we'll have another task for you. Come and join us. My lord. Greetings, lad. The bandits raided a few remote hamlets, but that's the least of our worries. They also attacked Merhoyed, and that's a much more serious matter. Merhoyed? Matthias is working there. They attacked right after the battle in Pribislavitz. Bastards are probably trying to prove they're still strong. But there's a silver lining. The villagers held them off. And they even took 1 captive. He's wounded. We can still interrogate him. Your graces. I hope I'm not intruding. On the contrary, Master Tobias. Unlike Bernard, you are the bearer of good tidings. Or so I gather from the coin you carry. Tell me, how many groschen did we find in Pribislavitz? My lord, I'm sorry, but my news is no better than Captain Bernard's. These coins are very good. That is to say, well-made facsimiles, as we call them. What? I don't give a fack what you call them. I want to know what they're facking worth. That's just it, sir. They're worth nothing. Are you saying what I think you're saying, Master Tobias? This here is just a pile of copper. Kurva! Fuck! Plated with silver, so it's still of some worth. Kurva! Fuck! Is it a lot of work to make such counterfeits, Master Tobias? I should say so, sir.
Highly demanding work. Especially to make such plausible forgeries. They would need a well-hidden foundry, several craftsmen, and a source of material. But they could just be brought in from somewhere else, could they not? Well, they could, but then again, the silver mines are nearby, and these groschen seem freshly minted, so... So we are facing a foe who has almost limitless sources of coin. That's all we need. Doppelgänger. Well, gentlemen, it's clear what we have to do. Interrogate that captive bandit, find out their numbers, and promptly cut off their supply of money. Otherwise, they'll soon have another encampment. If they haven't already. But I doubt it, sir. Merhayed wouldn't have been able to hold them off if they did. Well, lad, I said we'd have work for you, but it never crossed my mind there would be this much. You've already proved your worth as an investigator, so I'm putting my faith in you again. Go to Merhayed and question that captive. Find out where those brigands are hiding, how many there are, and what they're planning. And while you're at it, see if you can find some clues as to where this counterfeit coin is coming from. Very well, sir. Good luck. We're counting on you. All of us. Come report to me as soon as you know anything. I'll be at the lookout point near Taumburg. Dobře, takže Tobiáš, se kterým jsem původně šel, se objevil úplně sám. Hajzl jeden. Si nemohl vylíst předtím. Parchante, teď to za tebou musím jít znova. Hele, s kobylníkem můžu... tady seš, pojď sem. Greetings. What business have you? Are you chief engineer Feyfar? Yes, I am. What can I do for you? Sir Radzik sent me to be of service to you. Ah, I'm glad to hear it. It's high time we started putting things to rights. There's been quite enough dithering. How can I help with these, evil forebodings of yours? Sir Radzik may make light of it, but a large quantity of silver has been discovered hereabouts. And no one is guarding the Skullet's mines, the most likely source. You really think someone could be stealing the silver from the mines? I would have thought that would be quite a job, wouldn't it? It certainly would. Which is why I'd like you to go and check out not only the mine gallery, but also the yard with the smelter and the waterworks. See what kind of state it's all in, and if anything looks suspicious. Is that the yard next to the Skullet's mill? That's the one. I don't know what state it's in now. There used to be a stock of charcoal and smelted silver there. A silver store? Could there really be any left? I doubt it. I'd be surprised if it was still standing at all. What about these waterworks? What's there? A stamping mill and washing troughs. They're on the bend in the river below the castle. You can't miss them. There are big tanks and equipment all around. You said mine gallery. Just one? Boy, there's such a maze there that it would take a week to crawl through the place. There's only one gallery I'm interested in, at the foot of the hill by a small fish pond. Why just that one? Because I was expecting to find a scene there. All the indications pointed to it. So if anyone is stealing silver, it'll be right there. Should I be expecting trouble then? Well, I definitely wouldn't treat the job like a visit to church on Sunday. You could find yourself facing that pack of hungry dogs trailing the army, or a band of brigands. I see. Well, you and Sir Radzik can rely on me. Well, I'd say there's real grounds for your forebodings. I heard from one Skullet's miner that someone may have found something there and didn't report it. I knew it. That bastard Namoy and his cronies. Christ above. I want the lot of them clapped in irons. The lot of them? How many are there? A dozen? Two dozen? How am I to arrest them all? Yes, yes. You're quite right. It'll be enough to take Namoy. He's a serpent leading the others on the path of evil. So, I should look in the mine, and if anyone's there and I find Nemoy, I should bring him to you in irons. Exactly. But proceed with caution. The punishment for stealing the king's silver is burning at the stake. Those people will be capable of anything if cornered, even murder. That's all clear. I'll get going. See you later. Okay, kdo je kurva Nemoy? Změna rozestavení questů. Průzkum
Jo, tak průzkum dolů jsem si dal, ten je tady červený. Takže všechno bude asi někde poblíž skalice, ne? Takže Ačko je klasika, tady je ten mlejn, voda mlejn, ta natotavení stříbra. Nemoj krve stříbra, ten by měl být tady někde a vstupní. Důlní štola u rybníčku, jasně, to je jednoduchý, stav vodního vybavení, to je všechno při cestě. Asi bych začal tím Bčkem. A vyhnul se mrchojedům. Až do té doby, než mě zastaví ta debilní cutscéna, že tam mají ten mor. Hele, novej quest v Ratajích. Tak, okej. Okay. Novej quest v Užicích si klidně vsadím, že to bude Gertruda a bude to od Blauty. Doufám, že jsem ho moc nezrakvil tím koněm. Už vím, že se s ním dá ledacos. Až trošku rychlejš. On se mi tady zjevil těsně přede mnou. Tak zase uber. Tady jede kobyla. Tak nazdar kobylaj. Já. Já se ještě zase. Nebral jsem náhodou něco, že bych si to hodil do truhly, mám za to, že takhle s těma vocasama, když jsme byli v těch Užicích, tak jsem bral nějakou sekeru z toho jednoho. Hele, mlinář, pojď sem. Kde seš? Kam jsi zmizel? Ty vole, jak ty to děláš? Jo, ale musíme to udělat rychle, za chvíli pojede kobyla a nechci vidět. Já ti prodávám nějaký kradený krámy. Oni teda nejsou kradený, ale jsou nabraný z mrtvol různých. A co já tady vůbec vlastně mám? 3 jabka. Na hovnostavu, ne díky. Med. Co vůbec dáváme? 2,5 života plus 1 odpočatost a trvanlivost navždy. Právě jsem asi přišel na to, co budu žrát. Zelí to si dej do truhly, sekera široká, jo, kdybych jsem věděl, že to je takováhle mršina, tak... Možná bych měl teda, než pojedu do toho, nakoupit protijet. Ale on už má 7,4 k, frajer. Alright, so. Mně bude stačit kilo. Here you are, with a little top up. My word, thank you kindly. Koukám, že u tebe už ani reputaci nemůžu, jo, počkej, to je pan Pešek. Ne. Hele, já si chci vsadit na turnaj. Of course you are. What can I bet on? Let's keep it simple. You can bet on yourself to win the whole tournament. If you reckon you're up to it, not everyone's got what it takes. If you lose, you forfeit your wager. But if you win, you'll get double back from me, on top of the prize money from Sir Hanush. That's a fair wager, ain't it? What do you say? All right, why the hell not? I'll try my luck. I'm glad to hear it. Už jsem ho dvakrát vyhrál, tak... Mě jako víc jak za kilo nepustíš, jo? Jsi takový žebrák, máš u sebe 7,4 tisíce a teď mi... A nice little wager. Well, break a leg. Literally, I hope. Dobře ty. Ne, nebudu ti sem posílat ty dva kretény, protože... Ty by tady udělali akorát z toho spáleniště. Ne, chtěl jsem konec. Děkuju.
A kolik je vlastně hodin? 2 odpoledne, no tak to je teda takový dost jako debilní čas. Odpočatost 64, nasycenost 88, nasycenost by byla dobrá, ale když je tenhle čas, já ještě teda sjedu jednou do Ratají nakoupit nějaký trvanlivý žrádla. Jde Máchal. Kobyla jelo asi jinudy. On tady asi uhnul někam. Co ty tady stojíš takhle kretensky? Tak, kdo z vás by tady mohl prodávat chleba? To budeš ty. Pořádně nevykreslená obchodnice. 30 chlebů, tak to si jich vemu 5. A vemu si všechen med. Co dává sladká placka? Odpočatost plus 5, plus 0,5. Ale ono všechno pečený. Preclík 6, mlíko taky nic, trvanlivost 1 den. Houska 4, chleba 4. Mlíko 1, preclík 4. Dobrá, nechám to takhle. A ještě na vás budu férovej. Well, we can try it. Já mám zaplatit, tak 40. This and a little something on top. For good measure. Well, no. Thank you very much. No, já si tady aspoň vybildím trošku reputaci. Hele, že vy prodáváte zelí. Já se k tomu závodu jednou dostanu. O to bude zajímavější. Jenom 5 zelího. Ale. Jo, 1 met. No to nevadí, to nevadí. To beru taky. A budu taky zbudovat reputaci trošku. Aj. Tak ti dám 7,5, ať nežeru. Here. And something for your trouble. Thanks a thousand times. Výborně, tady furt můžu získávat reputaci. Hele, co ty? Já můžu stáhnout ptáčka z koně? Kettles for water, baskets for goods and torches for the night. I have it all. Neřvej, že máš všechno, když určitě nemáš. Chci žirafí krk nadívaný pávem. Nemáš. Hlavně, že máš hrušky. Ale jako frajerem, no proto 3 medy aspoň. Tak, to by bylo. A ještě si dáme smlouva. Tak se mi hlavně nesekni, dám ti 5 za 3. Here you are, with a little topper. Thanks a thousand times. Hele, najednou vám ani nevadí, že jsem zaprasený jako debil. Ještě se zastavíme u Hagena, ale tam už se zkusíme, jestli bude fakt poznat ten rozdíl, když se někde... Prdele, je tady nějaká káť někde. Támhle vzadu. Tak, pane Hagen, doufám, že budeme vypadat o trošku líp. My respects to you. Tady v té tmě zase to poznám z toho hovno. Tak, ukaž, co máš. Máš med.
Levné víno si strč do ryti, 3 medy si vemu. Nářadí ale prodáváš obvazy. A když těch budu mít zrovna asi dost, vemu si i ten protijet. Na sejvovici ti seru, ty si udělám. Šíp, hele, ty prodáváš i šípy. Já si vemu ty průbojný. A ještě víno, zaječí maso a na finálku zelí. Takže, Konráde. Naturally. Vzhledem k tomu, že máš německý jméno a žijem v době, v jaký žijem, prostě s tebou se dýška nedávaj. Finally a reasonable sum. No vidíš, aj tak jsem získal reputaci. No krásná práce. A ještě se zastavíme tamhle u alchymisty. Co to mělo být, Jindřichu? Hele, frajere, já tam budu první, je ti to jasný? No jo. Why? Orders of his lordship. Tak, já nic nemám, tak dělej. All right, you can go. Teď vypadáš jak idiot. Já jsem chtěl vidět, co tam šel dělat tadyhle měšťan. Teď jsi mi to celý posral, hajzle. Takže, Koniáš. I hope I can be of help to you, knight. Chci nějaký protijedy, protože mám takovej pocit, že je fakt budu potřebovat. Máš 3. Pelinkovice, tam vím, že byla na něco dobrá, ale já už si pamatuju hovno na co. Let's have a word about the price. Naturally. No jo, vypadám trošku čistější. Na tebe budu férovej, ty jsi mě léčil, když mě přivezli ze Skalice, takže stopady. Here, with a little something on top for a good measure. My word. Thank you kindly. No, aspoň mi tu konečně trošku leze nahoru reputace. Teda doufám, že to nedělám zbytečně. Rata je. Tam furt tady mám 52. Že ono je to reputace u strážných do psí ryti. Asi tady nevyboostuju jen tak jako nějak náhodně. Takže pomalu si tady projedem, tady je zas provoz jak na Václaváku. Vylezeme z města. Vy ratajský hovada musíte být opravdu hovada, když tady pořád jste, i když můžete jít do Přibyslavic a nepůjdete a nepůjdete a nepůjdete, místo toho radši budete tady ten kopec běhat 600krát denně a tahat kýble, tahat vědra s vodou. It doesn't make sense. Takže co všechno máme, takhle si tady otevři a otevři. Inventář, dej tam tu čabraku, tu si pak když tak můžeš kdykoliv vyměnit. Máš klíče od kláštera, vidíš, v Sázavě. Tam bychom taky mohli, toho dveřníka vlastně chci, abych se dostal dovnitř a sebral tu glajchu. Už vím, jaký jsem měl nápad tenkrát, teď jsem si vzpomněl. Takže tam se pak taky někdy vypravíme a já jsem chtěl něco. Každopádně sem hodím ty zelí a ty protijedy. Ještě sejvovice. Protijedů mám 5. By snad mohlo stačit. Na určitou dobu. Když vidím, jak jsem rozjebaný zase, tak bych asi potřeboval
trošku opravit a i odpočat, to teda nic moc. Takže kolik je? No je furt ještě sakra málo. Čím ten čas? Teda, ale vy tady máte prachu. To je doslova jak vířící vesmír. Hele, jako nový placky jako už dělat nebudeš nikdy, jo? Nebo co? Kde jsi? Koukej udělat nějaký placky. Nakrmí třema a pak se už na to dosmrtně vysere. Hlavně, že tady máte pec jak prase. Hele, chleba. Syrovej. Mě tak zajímá, když sejmu tohle prase. No už jsem myslel, že to nepůjde. Mě by jen tak zajímalo. Jatýrka. 77 vepřovýho masa a pořád můžu sprintovat. Takže já teď půjdu maso uvařit. Protože tady ty hospodářský zvířata se prostě respawnujou po nějaký určitý době, teď nevím jestli po třech dnech nebo po týdnu. Já mám za to, že normální herní respawn je týden. Tak co děláš tady takhle? Za prvý by byly kradený, teď už nebudou. A ještě si udělej pěkně vepřoknedlo. A teď by mělo být obojí už normálně prodejné, přesně tak. Máme 99 kvalitka, nejvyšší možná jakost. Proč to budu prodávat někde tamhle ve městě, když to můžu prodat tady u frajera? Takže deal. Pravděpodobně nic, no co si budem povídat. Prodat. Můžeš si otevřít pohostinství teďko na chvíli. Já teda za 9 a jeden kus. Ale to zas není až tak úplně nejhorší. Let's talk about the price. Well, we can try it. Hele, nic zkoušet nebudem, tohle bude jistota. Dáš mi 8 pětek a hotovo. Here. And something for your trouble. My word. Thank you kindly. No bodej bys ještě nadával, ty prevíte jeden. Jsou dneska drzí mlináři. Si myslí, že když mě to zachrání, že to bude jenom piskovat pak. A já bych řekl, že dneska to asi teda ukončíme. Původně jsem už chtěl udělat dva questy s Kunem, no místo toho jsem šel hledat koně a nakonec jsme ještě rozjeli main quest, takže já bych to i docela rád uložil. Asi se probudím pak někdy v noci, což nebude úplně ideální, ale zkusíme to, kolik je hodin. Ve 4 ráno, že bych se probudil. To už se začne rozednívat, to není úplně nejhorší, takže chrápej. A jednak se uzdravím, druhak mi aspoň trošku vystřelí ta odpočatost nahoru. A chleby mám nakoupený, takže se budu moc i v klidu nažrat. 63, to by šlo, je tam i nějaký eventuální čas. Na to, až to loadnu, si uvědomit, že se musím nažrat. Není to jako, když mi skončím se savem, kde mám 52. Takže to by šlo. Hinduistická Tereza tentokrát dokázala vylíst po žebříku. Bude si lehnout tentokrát sem, jo? Hele, jak vy to tady máte? Jednou chrápe pešek tady, po druhý nahoře, pak se tady prohazujete. Vy se střídáte každý den, jo? Nebo jak to tady vedete? To se asi od vás nikdy nedovím.
No, každopádně, takže dnešní díl bude poněkud kratší a uvidíme se u dalšího dílu, kde dorazíme toho Kuna a rozjedeme hlavní dějovou linku, ať se taky něco děje konečně. Protože přece jenom ten příběh tady má svoje kouzlo a když jsem ho teďko takhle načal, tak je dobrý v něm pokračovat. Takže se zatím mějte a u příštího dílu.